Dobrý večer, pane Hante. Santa potřebuje vaši pomoc. Sop Rudolf je spící agent, který byl aktivován. Něco chystá s elfy. Vaším úkolem, pokud jej přijmete, je zachránit Vánoce. Už jdu, Santo. K čertu. Aktivovat obranný systém. Já se tady jít, ne? Už jsem na cestě. K čertu. To chce těžký kalibr. Dám tě na seznam zlobivých, Rudolfe. Sklapni, Santo. Jak se vám líbí tohle, pan Hante? Chyťte ho, hlupáci! Ale ne, mé vlasy. Musím to udělat sám. Ránu do nosu, Vítne. Ty nevyhraješ, Rudolfe. Já nejsem Rudolf. Já jsem velikonoční zajíček. A? Velikonoční zajíčku, veselé Vánoce. Vánoční maraton Mission Impossible na Paramount Network. Děkuji, pane Hante. Jste hodný hok.